já vás vítám u 6. vlogu, že no, protože já vždycky říkám, že já jsem fakt dementos, amigos. Dneska jsem chtěl ještě vydat jeden vlog, který měl být OK, ale protože to bylo strašně dlouhý, tak jsem to nevydal, kvůli tomu ještě, že kvůli tomu, že to mělo být dlouhé a nikdo to tam neměl kamerovat, bylo až 4, kdyby tam byl ještě jeden, tak by to tam někdo kameroval a bychom se to střídali, ale protože no, mělo by to být na 2 části, jedno jsem šel pro páju a to druhé bylo, že půjdeme na ten leda, takže bude to ten vlog takový zítra, pro páju to tam hodím, už zítra taky, že jsem tam jako šel, ještě zítra bude pršet nebo sněžit, no. To by bylo moc rád, kdyby sněžilo. A fakt bych bylo moc rád, kdyby sněžilo. Takže všichni se modlete, a jestli ne. No, jinak. Žádný odběratel ještě je, nějaký přibyl na mém kanále, hlavním 42 odběratelů. Můj kanál je Duxire, nebo Xire. Já už jsem to říkal úplně v prvním blogu, jo. A dosáhl jsem až... Proč to mám 1000 zhlédnutí, já tam mám víc? Big First, Pokémon Salvy, já myslel, že jsem dosáhl tak 10 000 zhlédnutí, kvůli tomu, že... jo a přestalo mi pracovat to, takže mám 1000 zhlédnutí do prdele. To jsou hovada, no. Zrušili mi 21 gram ten film a tam bylo tolik zhlédnutí, já mám 1000 zhlédnutí, no. To je fakt škoda. Oni řekli nějaké ty autorské práva, takže mi to zrušili a kvůli tomu mám teď nějak to. Bylo tady fakt hodně zhlédnutí, to mě byla škoda, že to jako mi s těma autorskými právama. Já hajdové byli, nemám je rád. Tak jinak. Žádný koment, odběry má 8 Jirka, měl tím jeden, Vera Brothers 2, tak byl fakt 42 odběratelů, fakt velký úspěch. Od toho, jak jsem se dělal úplně jako první na Menta. A jak jsem chtěl si udělat kanál, tak mi to nešlo, já jsem furt tam psal to, že tam musí být A, tak jsem tam najednou napsal Zanba Xire LP, no, skočil mi to tam, tak měsíc jsem natáčel, pak mě to přestalo bavit. A protože můj kámoš říkal, že už má 8 odběratelů, tak jsem ho chtěl překonat. Teď má 25, jmenuje se Energy 123 a já ho předehnal, mám 42 odběratelů, výborné číslo. Těším se, až bude mít 200 odběratelů, to bude fakt boží. Na mém tom kanálu možná tam trošku dá. Takže jestli se vám ten vlog líbil, tak like. A pokud ne, tak mi napište do komentářů a rádi. Ale díky za sledku, hlavně sdílejte kámošům a čus.